Správně bychom si měli vychutnat čokoládu tak, že když to otevřeme, tohle zahodíme, tak nejdřív si čokoládu prohlídneme. Čokoládu totiž musíme vychutnávat všemi smysly. Tak správně by měla být čokoláda, když se na ní podíváme, by měla mít takový lehce matný, matně lesklý nádech. Ne, sametově lesklý nádech. Je to dobře vidět? Jo. Tak asi tak. Pokud je bílá nebo zašedivělá, tak to není dobře, to znamená, že byla buď špatně skladovaná, nebo není dobře vyrobená. Další smysl je sluch. Když čokoládu rozlomíme, tak by měla udělat takový jasný snap. Snap je asi to správné slovo z angličtiny. A potom ten lom by měl být hladký, neměl by být drolivý, neměl by být takový nějaký jako ušmudlaný, nebo tady takhle to dobře vidět. Jo? To znamená jako ostrý, hezky definovaný lom. Potom další, co uděláme, tak si to dáme na patro, na jazyk. A necháme to tak jako zvolna rozpouštět na tom jazyku. Nebudeme napínat už dlouho. Je dobrý to tím jazykem nejdřív teda zahřát v puse na pokojovou, ne, na tělesnou teplotu, aby se zahřálo to kakaové máslo, které nese ty chutě v té čokoládě. A potom, potom tím jazykem potřít vlastně celé patro, protože chuťové buňky na různé chutě, na sladkou, hořkou, slanou, kyselou, jsou na různých místech. Takže aby člověk měl celkový dojem z té čokolády, tak je potřeba si to pořádně rozprostřít po celém patře. No a potom už si jenom jako, podobně jako u každé kvalitní pochutiny, jako třeba u vína nebo u kávy, sledujeme, jak se ta chuť rozvíjí. Jestli ten nástup byl jako takový prudký, nebo spíš takový jakoby... takový váhavý, jestli byl intenzivně hořký, nebo tam byl spíš takový jako kyselkavý nádech, protože to pak vypovídá o tom, jaká je to odrůda. Pak se většinou rozvíjí nějaké chutě, třeba ovocné, můžete v některých čokoládách se dají cítit třeba houby nebo dřevo. No a na závěr je dobré všimnout si toho, jak dlouho ta chuť vydrží, jestli to okamžitě tak jako zhasne a nic, anebo jestli se dlouho drží na tom patře. Jestli má takový v podstatě lidově řečeno dlouhý, hezký ocásek. Tak, no to je asi všechno.